posledních měsících se na Pardubicku rozhořelo několik velkých a rozsáhlých požárů. A o té problematice těchto záležitostí a hašení si teď jdeme právě povídat. Když se bavíme o velkých rozsáhlých požárech, v tomto případě to byl dokonce požár skládky na poměrně velkém území, vyhlašují se poplachy. A tam byl dokonce vyhlášen třetí stupeň poplachu. Co to znamená? Ano, máte pravdu, že organizace činnosti jednotek požární ochrany vychází z takzvaného požárního poplachového plánu, který vydává Pardubický kraj svým nařízením, kde se stanovuje vlastně podle rozsahu mimořádné události vlastně počty jednotek, které na tomto území nebo respektive u této události zasahují. V prvním stupni poplachu jsou to 4 jednotky, ve druhém stupni poplachu je to 5 až 10 jednotek, ve třetím stupni poplachu je to 11 až 15 jednotek a pak máme ještě takzvaný zvláštní stupeň poplachu, kde teda ta mimořádná událost je ještě většího rozsahu a kde zasahuje víc než 16 jednotek požární ochrany. Pokud se při tom našem povídání odrážíme právě od té skládky, od těch Zdechovic, tam v prvním sledu jedou samozřejmě profesionálové z nejbližšího okolí a jsou potom přivoláni i dobrovolní hasiči. Je to tak. V podstatě při každém požáru se vyhlašuje nejprve první stupeň požárního poplachu, tudíž na místo události se sjedou jak profesionální, tak dobrovolní hasiči z nejbližšího okolí, protože tedy stupně požárního poplachu vychází z takzvaného plošného pokrytí jednotkami požární ochrany a na každé katastrální území je předurčeno právě ty první 4 jednotky do prvního stupně. Pak, když přijedou vlastně na místo události a zjistí, jaký rozsah toho požáru je, tak velitel zásahu žádá další síly a prostředky na zvládnutí této mimořádné události. Jsou tyhle požáry složité? Je to složitá záležitost? Skládky odpadů, nedej bože hořící pneumatiky? Samozřejmě. Tyto požáry jsou velice specifické a jsou velice specifické zejména svým rozsahem. Většinou hoří na velké ploše a vlastně uhasit takto rozsáhlý požár je vždy problematické. Jak je to s dostupností vody v těchto místech? Z dostupnosti vody je to nejsložitější, protože většinou ta voda je daleko. Každý provozovatel sice má za povinnost zřídit dostatečný zdroj požární vody, ale ne vždycky tomu tak je a je ten zdroj požární vody je na první možnou hasební práci. Ale při rozhoření do rozměru, který byly zrovna třeba v těch Zdechovicích, kdy foukal silný vítr prostě a skládka se rozhořila v podstatě na obrovské ploše 300x100 metrů, tak těch jednotek právě musí být nasazeno velké množství a s tou vodou je problém. V magazínu Hasiči my jsme v jednom z minulých dílů mluvili s chemiky z Institutu ochrany obyvatelstva Lázně Bohdaneč a představovali jsme jich speciální měřící vůz. I on byl na místě, měřilo se? Ano, tento měřící vůz nebyl přímo na místě, ale byl vyslán do jednotlivých obcí v okolí hořící skládky, kde vlastně monitoroval znečištění ovzduší. Vím, že samozřejmě starostové obcí jsou napojeni na informační systém, takže se dozvídají o těchto věcech, aby mohli varovat obyvatele obcí, třeba aby nevětrali, nevycházeli ven zbytečně. Ano, máte pravdu. Toto se děje cestou operačního informačního střediska integrovaného záchranného systému, které odesílá varovné zprávy starostům jednotlivých obcí, aby byli informováni a mohli informovat své obyvatele. Došlo tam k nějakému zamoření toho nejbližšího okolí? K zamoření okolí samozřejmě došlo, ale ne v takové míře, aby to mělo nějaké zdravotní následky. Měřící vůz nenaměřil hodnoty překračující povolené limity. Jak je to se škodami při těchto požárech? Vyčíslují se nějak?
Škody u těchto požárů přímo nejsou, protože v podstatě hoří odpad. Ale jsou zde vyčíslovány náklady, které vlastně ten samotný zásah stojí. To znamená, ta mimořádná událost je likvidována několika požárními jednotkami. Je tam spotřeba vody, je tam spotřeba smáčedel, je tam lidská práce a tak dále. Takže vlastně ty náklady na hašení jsou v desítkách tisíc, možná ve stovkách tisíc korun vzhledem k rozsahu. A protože se bavíme o rozsáhlých požárech, tak pojďme trošičku dál od té skládky. Jsme v období, kdy nám počasí přeje těm, kteří mají rádi sluníčko, ale příliš neprší. A ty výhledy na letošní léto tak jsou spíš špatné. To znamená, nebude pršet, bude velké sucho. A těch rozsáhlých požárů by asi mohlo být hodně. Máte pravdu a hasiči apelují na obyvatele, zejména v jarním období, anebo i v období letním, aby se chovali zodpovědně, nevypalovali plošně trávu, protože, nebo nerozdělávali otevřené ohně nekontrolovaně v lesích, na krajích lesa, protože v tomto období nás sužují nebo budou sužovat požáry lesů, požáry polí. Ono stačí, když zemědělská technika vlastně někde stačí malinko zadřené ložisko a schoří nám kombajn i s polem prostě, takže tady je obezřetnost určitě na místě. Když už jsme nuceni něco pálit, je dobré to hasičům nahlásit? Ano, určitě to je dobré. Pokud už někdo má potřebu spálit nějaké roští nebo prostě nějaký dřevní odpad, který se jinak nedá zlikvidovat, tak na stránkách HZS existuje záložka pálení, kde vlastně dotyčný vyplní, co bude pálit, kde to bude pálit, označí to mapě, označí, jaké má prostředky na hašení a uvede zde kontaktní telefon v případě, že by prostě tento oheň někdo nahlásil, tak aby operační středisko vědělo, na koho se má obrátit. Přiznám se, že jsem to zažil. Tedy respektive naštěstí ne ten požár, ale to nahlášení jako takové. Hlásili jsme to u nás v obci v rámci čarodejnic. Fungovalo to, přišel mě potvrzující e-mail, byli jsme v kontaktu, věděli o nás. A když jsem se potom zpětně vlastně pídil na operačním středisku, tak jsme byli zařazeni prostě v adresáři těch, kteří měli pálení čarodejnic v tom případě nahlášeno a věděli o nás. Čarodějnice jsou typický příklad právě ohlášení těch pálení, ale je možné to udělat samozřejmě i mimo. Ruční hasící přístroje jsou už pár let součástí našeho běžného života. Potkáváme je v zaměstnání a mnozí z nás je už mají doma. Jsou v bytových domech na chodbách, ale jsou už i součástí rodinných domů, chat nebo garáží. A právě o hasících přístrojích v domácnostech bude náš další příspěvek. Od kdy je ta povinnost mít v novostavbách hasicí přístroj? No, zlom nastal vlastně v polovině roku 2008, kdy začala platit vyhláška 23 ministerstva vnitra, která právě stanovuje povinnost v nově zkolaudovaných rodinných domech, ale i bytových domech a končí to vlastně až i garážemi, povinnost vybavení hasicími přístroji. A pro ten rodinný domek je třeba, aby tam byl hasicí přístroj s minimální hasicí schopností 34A. Do domácnosti, pokud budeme vycházet z té hasicí schopnosti, je vlastně této hodnoty schopen dosáhnout pouze práškový hasicí přístroj s kvalitním hasicím práškem. Když už si povídáme o té výkonnosti, my tady jeden hasicí přístroj mezi sebou máme postavený na zemi, má černý štítek. Co to znamená a co na něm je napsáno vůbec? Ten hasicí přístroj s tím černobílým štítkem, to je záměrně odlišení od toho běžného standardu, který za náma visí na stěně. Tento je právě pro ten rodinný domek, kde je v tom prvním poli nahoře uvedeno těch zmiňovaných 34A a navíc je tady i výkonnost na hořlavé kapaliny, což je vlastně nejvyšší třída 233B. Ono se vlastně neudává
obsah, hmotnost a tak, ale právě tohle číslo je velmi důležité. Přesně tak. Přesně tak, tohle je potřeba si všímat, prakticky jiné hasicí přístroje, respektive kde by to na štítku uvedeno nebylo, neexistují, už jsou dneska vyřazeny. Takže toho je potřeba si všimnout a jenom pro úplnost, jestli můžu k tomu označení, tak 34A konkrétně znamená, že ten hasicí přístroj s tím hasivem dosáhl výkonnosti, že uhasil při zkouškách hranici dřevěných hranolků, která je dlouhá 34 decimetrů neboli 3,4 metru. Máme hasicí přístroj, kde bychom ho doma měli mít umístěný? Dá se říct, že v případě fyzických osob a občana jako takového je legislativa poměrně benevolentní a striktně nic nenařizuje. Takže záleží vlastně na každém tom člověku nebo té rodině, kde si ho dá. A já osobně jsem toho názoru, že je důležitý, aby to ta rodina věděla, kde ten hasicí přístroj najde. Zase ze zaměstnání známe, že se v pravidelných periodách ty přístroje prohlíží, testují, dokonce prochází nějakými většími třeba generálními opravami. V těch domácnostech to určitě jenom doporučujete. Přesně tak. Přesně tak, dá se říct, že o existenci hasicího přístroje v rodinném domku se zajímá vlastně kolaudační komise a pak už to nikdo dál neřeší. Jediná výjimka může být, a to zase není úplně u všech v případě pojistných smluv. Jo, takže pokud je to výsadou především zahraničních pojišťoven, když uzavírá občan pojistku na ten svůj rodinný domek, tak tam může být v podmínkách, že ten domek bude vybaven jedním nebo více hasicími přístroji, které budou pravidelně kontrolovány, a pokud se tak nestane, tak v případě požáru může pak dojít i třeba krácení toho té pojistky jako takové. Když už jsme byli u těch účinností a rozdílů, kolik stojí takový hasicí přístroj vůbec a je tam nějaký cenový rozdíl? Kolik nás to bude stát, když ho chceme pořídit domů? Jasně, když zůstaneme u těch rodinných domků, tak to by měl být právě tento 6-kilogramový hasicí přístroj. Tam mám na zdi obdobnej, říkali jsme si, že na první pohled se liší jenom barevným provedením štítku, když bychom se podívali podrobněji, tak tam ta výkonnost je nižší, to znamená, tyto hasicí přístroje jsou přibližně o 100 korun levnější než tento výkonnější s černobílým štítkem a pohybuje se to plus minus 1000 korun. To není nějaká závratná částka na to, aby to mohlo uchránit spoustu majetku, ušetřit spoustu peněz, protože pokud už doma zahlídneme nějaký kouř, nedej bože, už jsou plameny, tak je samozřejmě hasicí přístroj velmi účinná metoda, nemusím někde schánět kýbl, hadici a podobně. A když nám na dvoře začne hořet oheň, který jsme tam sami rozdělali a rozfouknul se nám, tak zase šáhneme pro hasicí přístroj. Ona se ta doba trochu změnila, ale ještě před pár lety, když byla ta vyhláška, která tu povinnost stanovila, poměrně čerstvá, tak bylo značné procento stavebníků, který prostě přišli a chtěli vlastně na tu kolaudaci ten hasicí přístroj jenom si vypůjčit a pak ho zase vrátit, protože všichni byli přesvědčeni, že oni si postavili barák, který je nehořlavý. To si nikdo nechce připustit, že by se něco takového komukoliv mohlo stát. A samozřejmě suchá léta, ta poslední léta jsou opravdu suchá a my v magazínu Hasiči docela často se bavíme o tom, proč nerozdělávat ohně u domů, v přírodě, prakticky nikde neriskovat, protože je všechno opravdu velmi proschlé a potom se nám takový hasicí přístroj může hodit. To je pravda a to je, myslím si, že jedna z věcí, proč si to čím dál víc ty lidé uvědomují a prostě podle toho se i chovají.